Dalšího výkladu, milí hejby, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Dávejte si jenom pozor. Vy jste opravdu nechtěli zvládat úplně všechno ve spěchu. V puntičkářství. Všechno hned. Nikomu z vás jakoby tam hrozí jakoby až ta informace jenom pro jednoho z vás. Opravdu až jakoby takový vyčerpání po všech stránkách, že ten jeden z vás jakoby opravdu mu tam hrozí nějaký kolaps. Opravdu fyzický kolaps. Takže ten jeden z vás opravdu by měl zvolnit tempo, hlavně v té práci. Další informace pro jednoho z vás. Mi tam vyjíždí, co se týče financí, tak ve finále ty finance pro vás dopadnou dobře. I když teď momentálně je opravdu pravda, že teď to momentálně pro vás tak nevypadá, omlouvám se, ta finanční situace tak, ale opravdu to dopadne dobře. Další informace pro jednoho z vás. Měli byste opravdu na sebe taky mi tam vysoký krevní tlak. Někdo má z vás i kolísavý tlak. Na to opravdu si taky dávat teď momentálně jakoby pozor. Opravdu celkově. Teď opravdu nepřepínat se. Opravdu se nepřepínat. Neříkám být úplně lenivý jako a spoustu věcí jakoby nedělat, ale opravdu tady ten týden s rozvahou. Opravdu s rozvahou je to opravdu ten příští týden, je to pro vás opravdu klíčový. Aby ta harmonie, kterou si opravdu vy tolik jakoby přejete ve svém životě mít, vy si to pořád přejete. Na jedné straně si to přejete, děláte taky spoustu, proto spoustu věcí, ale na té druhé straně paradoxně to všechno schazujete. A máte to na té nevědomý úrovni. Další informace pro jedno z vás, ten kolektiv v té práci. No, že tam byl nějaký střet zájmu a že oni se tam jakoby pohádali mezi sebou. Ale to už tam bylo tolikrát a oni se zase jakoby svým způsobem jakoby moudří, akorát, že to zase narušilo jakoby ty mezilidský vztahy ještě jakoby zase nějakým způsobem, ale i tam se to jakoby pročistí vzduch. Informace pro jednoho z vás. Umět si i najít
a dobře si jakoby rozvrhnout ten čas ve vás. Opravdu ten příští týden bude. Tohle to pro vás jakoby ten příští týden jakoby bude nějakým způsobem jakoby až výzva pro někoho z vás. Víc, pro někoho z vás míň. No. Najít to vnitřní rovnováhu. Takovou tu vnitřní vyrovnanost, tu vnitřní stabilitu, kterou si jakoby přejete. Někdo by si přál jít i na nějaký nový nějaký seminář i kurz. A teď jeden z vás váhá, jestli jít na tohle nebo ne, na tamhle to, protože oboje je lákavý. Pokud se opravdu takhle rozhodujete, tak to první, co vám říká intuice, je pro vás lepší volba. Samozřejmě je to na vás. Já jenom říkám, co všechno mi pro vás dneska říkají karty. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.